Takže ukážu vám několik možností a vlastně způsobů, jak lze Corinth využít ve výuce. Určitě to lze přizpůsobit potom na jakékoliv učivo. Já se teď zaměřím zejména na biologii člověka a nějakou malou ukázku i z biologie zvířat. Takže já si vyberu tady kosterní soustavu. Určitě v tom nějakém prvotním probírání nového učiva, například tady u kostry lebky. Pokud chceme žákům vysvětlovat nové učivo, tak určitě jako první krok bych volila to, že jim nazdílíme daný model, který si vybereme. Takže tady snadno vytvoříme přístup, čímž vlastně vidí QR kód, který si můžou žáci naskenovat do svých mobilů. Případně tady si můžou na téhle stránce potom zadat tenhle kód. Model zase se jim zobrazí, případně ještě jim skopírujeme odkaz a vložíme například do Google Classroomu nebo přes Teamsy do nějakých virtuálních učeben. Tím pádem vlastně žáci můžou pracovat přímo s námi na tom daném modelu. Pokud probíráme například tohle lebku jako prvně, tak můžeme využít tuhle nabídku. Tak jak pán Bukáček vlastně už zmínil, je tady možnost aj toho vícejazyčního nějakého prostředí. Můžeme použít více jazyků, například když už máme nějaké starší žáky, nebo využít pro výuku cizích jazyků. Takže taky je to určitě výhoda. Takže můžeme snadno kliknout na model, přičemž se nám vlastně ukáže daná část toho těla, dejme tomu, nebo naopak kliknu někde na tu kost a potom tady se mi ukáže, která to je. Zase například při zkoušení učiva je možné využít nabídku toho, že schovám všechno a žáka jednoducho vyzkouším tím, že vlastně nevidí ty možnosti. Jak se dá ještě prakticky například při novém učivu využít model je to, že si uděláme snímku daného modelu. Já využívám tady většinou snímek bez pozadí, takže si ho vytvořím. Model se mi uloží tady. Stáhnu si obrázek, který si následně otevřu. Tady si ho skopíruju, aby to bylo rychlejší. Lze to jinak a já používám například Microsoft Whiteboard, kdy si tenhle svůj model vložím a můžu s ním následně dále pracovat. Žáci, pokud to mají ve svých mobilech a jsou už poměrně zruční v této době, tak můžou taky pracovat se mnou, nebo pokud jsou zdatnější, tak si ho vloží do počítače, kde využijou taky nějaký program na úpravu obrázku. A pokud jim chci například právě při probírání nového učiva snadno připravit nějaký podklad k učení, tak můžu jim například tady vyznačovat jednotlivé kosti, dejme tomu. Teď to udělám jenom opravdu pro ukázku a názornost, takže například takhle jedna kost, napíšu jim takhle kost čelní, ku příkladu, nebo si vyberu nějakou další. Třeba z tuhle. Zase napíšu například tady dolní čelist. Pokud už máme žáky, jak jsem řekla, starší nebo maturanty, můžeme jim uvést aj, dejme tomu, latinský název mandibula. A pak můžu, když to už budu mít hotové, žákům snadno právě tady exportovat jako obrázek nebo jako PDF-ko a vložit právě do toho Google Classroomu. Aby jsme si ukázali, jak to vypadá v praxi, tak potom například ten výsledný obrázek může vypadat nějak takhle a žáci s tím můžou potom doma pracovat, učit se dle toho a zároveň se dívat aj na ten Corinth, na ty jednotlivé modely, které tam jsou a otáčet si toho dle potřeby. Takže to byl jeden z příkladů, jak lze například pracovat s Corinthem a zavést ho do nového učiva. Další způsob, který já využívám možná poměrně často, je to, že žáci si sami zpracovávají poznámky. A například měli jsme v hodině plazy, takže když si otevřu tady biologii zvířat a vyberu si plazy, jak můžete vidět, je tady více různých modelů. A žáci dostali za úkol zpracovat jednotlivé třídy plazů. Každá skupinka zpracovávala jednu třídu.
Pričemž vlastne bylo zadáno, že musí pracovať v webovej aplikácii Canva a musí do toho zapracovať obrázky, ktoré si buď vyhľadají na internetu a samozrejme je řádne ocitují, nebo si vyberou alespoň jeden model z Corintu, ktorý zařadí do té své prezentace. Ja mám tady práve Canva, ktorú asi více z vás zná. Je to hodně šikovná aplikace, kde lze dělat různé interaktivní prezentace, plakátky a tak dále. A taky vám ukážu vlastně to, co nám z toho vzniklo. Například tady mám jednu ukázku takového interaktivního pracovního listu nebo prezentace, který vytvořili žáci a zapracovali tady zejména jeden obrázek z Corintu. Nebo mám potom ještě jeden tady, do ktorá hovořili práve tú želvu. Taky měli možnosť, ktorá sa mne líbí tady, když si otevřu v Corintu tú želvu. Mají tu možnosť poznámek, takže taky mají možnosť čerpať informácie, ktoré sú vložené tady a môžu si vlastne usnadniť trochu tú práci. Takže to byl druhý způsob, jakým zde vlastně studenty trošku aktivizovat v těch hodinách. A když už jsem u té kanvy, tak já u ní zůstanu z hlediska na výuky a přípravy učitele na hodinu. Mám tady právě jeden z podkladů, které ta kanva nabízí. A vlastně, když chceme připravit nějaký takový zajímavý pracovní list a trošku ho povýšit o nějakou tu jazykovou kompetenci žáku, tak opět si můžeme vyhledat model. Já se vrátím k té kosterní soustavě, kterou jsem tam měla předtím. A přestože oni to tam mají připravené, tak my využijeme Corint, kde máme nějaké ty informace navíc. A vyberu si tady například kostru, kterou opět tady přes snímek si vytvořím snímek bez pozadí, který si zase snadno stáhnu a uložím. A teď, aby jsme se nezdržovali, já už to mám tady připravené v té kanvě, tak tento obrázek si uložím přímo tady do pracovního listu. Já si to tady jenom trošku upravím. A tenhle můj připravený pracovní list, který mám takhle nachystaný, můžu zase snadno sdílet do učebny Google. Pro ukázku vám to v rychlosti ukážu. Takže já si tady vyberu učebnu, do které vytvořím například úlohu alebo úkol, kde zadám žákům na základ kostra a napíšu jim stáhněte a vyplňte pracovní list, který následně pak odevzdají. Jo, jim to zadám jednoduše jako úkol a ukážu vám teď, jak snadno s tím půjde pracovat. Takže já si otevřu tady zadané úkoly, on se mi už tady zobrazil. Já si tenhle pracovní list stáhnu, použiju ho jako šablonu, s tím, že žák si ho potom může tady jednoduše stáhnout jako obrázek. Takže opět si ho stáhne, otevře ho a může ho tady jednoduše upravovat tím, že například si tady bude přirazovat jednotlivé kosti, které vlastně má tady. Například, jo, tady jsem to dala špatně, to je jedno ukázka. Takže takhle a potom si ho uloží a může nám ho odevzdat jako úkol. Takže za mě opravdu snadný nástroj, jak žáky zaujmout a nedat jim pouze papírovou verzi nějakého pracovního listu, ale lze to povýšit už do toho online prostředí. Tak a poslední možnost, kterou bych vám ještě ráda ukázala, je využití právě augmentované reality té možnosti dělat takové zajímavé věci. Já si tady vyberu například tenhle model, když můžeme vlastně se dostat k tomu nějakému modelu mi přímo. Tak a k tomu mám pro vás takovou drobnou ukázku ještě mého vlastního videa, které jsem využívala hlavně, když byl online, když byl COVID. Takže nakonec mám pro vás tady ještě takové videjko,
Doufám, že se nikto nezlekne, takže prosím. Dobrý den, milí žáci. Dneska si procvičíme slinné žlázy. Tak, takže já musím říct, že Corind je opravdu skvělý nástroj, který, když se používá správně a kombinuje se s moderními nějakými výukovými metodami a prostředky a různými aplikacemi, které jsou teď k dispozici, je opravdu úžasný a je třeba využít všechny možnosti, které nabízí, a jsem strašně ráda, že opravdu napředuje. A ještě když můžu srovnat teda tu verzi desktopovou s tou online, tak každá má něco do sebe, ale určitě ta online verze je pohotovější, je flexibilnější a je možná taková snadnější pro tu výuku a můžeme ji používat vlastně v této době ze žáky vlastně hned tu a teď. Co se týká té desktopové, tak my s ní máme trošku takové horší zkušenosti, ale určitě má svoje výhody taky. Takže já moc děkuji za svůj prostor a to je asi ode mě všechno.